Asi jste mi k tomu tam ještě nevíde. Taky tak neví. Jeden aspoň z nás není barvoslepý a našel žlutou. Vyrážíme, si se sadíme, tak do Polska to není tak daleko. Když se to označí pořádně, to je na tři dlaně. A je turistická značka, jak má být. Hele, musíš ještě jednou, já to nechci. Já neměl zapnutou kameru. No ne, opravdu to uděláš ještě jednou. Nekříží to úplně 100%. Koukej, jak mu to kříží krásně. No já ho mám skoro ještě na zemi. Mám ho níčte za díko. Jak se krásně staví. Tak pojď s tím Velorexem. Moje to trojkolka je, tak to... Tak musíš použít ruský navíjak. Pojď ty čer... No jo, to vyskáče jako kozlík. Hehehe, jste na les. Ale jo, jedeš, vidíš, že jo. Já nemusím přemýšlet. Koukám, jo, pěkný. Ale když tak tam postuj. A víš, kdybych padal, abys mě chytil. Míra u toho ještě kouří. Jo? My ti nevnucujeme žádnou. My jsme v tomhle míro demokrati. Je to průser plastiáku, no. Musí být dobře dotažený. No a máš je ohlomej zdaný, takže opravdu poctivě mi dotáhli. Protože pak, když máš trošku jiný, ať tím nebo tamtím směrem, tak buď to se nudíš, nebo se hodně nudíš s tebou, když se tam nedostaneš. No Míro, zas takovej mazák to není. Že bys byl jako od třídu, než to nejseš. Víď? Co u toho americký hovada prostě. Já tě vytlačím, jestli na to nemáš. A úplně jinak. No. No jo, dostat teď. Jo. Je tam. Jak to říkal? Já se si fakt dám. Dej si, to ještě na dlouho. Ale teď už mu to dá. Našel tu správnou. Jak máš tu brunku dlouho? No, moc ne. Že mi to zrovna oželel, víš? Ale nevědím. No, mohl bys. To je krásný, jak tam nemáš ten nárazník, jak to může couvat. A že jezdí. Jak běže, je to jasný. A on je takový silovej prostě. Jo. Pašku. Nejde, že jo. Ona se mi to chytá za rezervu zádu. Ještě kousek dostat, jo, už ne. Už je dobrá. Levý kolo ve vzduchu. Jo, víš. Doufám teda, že vyjede tady. To je po skále a po skále by to mělo dát. Víš, to jsou kluci stěnolezí. No já jsem to vzal moc.
Tam jsem mi zvrátil. Tam jde dole, už se nepotáčí. Jasně jde. No, po těch kamenech je to pohodě. Jo, je to relativně suchý. Ona je docela teplá ta skála, když se na ní čáhne. Na to, jaký je vítr dneska. Co? Ne, jako vždycky ten plast jak to zadrčí. Vlastně udělal tady jako jesíčko. Já jsem zůstal vyset, jsem si zakousl přední nárazník. Tak, jo. Teď si to vyleze, tak jo už. A teď to jde pravej. Jo, dá to. Jo, když on zaspadne, jo.